Tak, proč vlastně tohleto video točím? Jednak potřebuji velmi výrazně a rychle zhubnout. Ze zdravotních důvodů mám špatný oběh kyčle, koleno, bederní páteř, samozřejmě do toho cukrovka 2. stupně, naštěstí jenom prášky, vysoký tlak, no a po operaci kyčle se mě rozjela trombóza a plicní embolie. Bohužel jsem ve stavu, že úplně mi nejde moc jakoby cvičit, i s touhletou váhou samozřejmě a s tím zadýcháváním se to moc nejde, tak chci zkusit lidem ukázat, jak vlastně s tou krabičkou dietou, jestli lze efektivně zhubnout i jenom vlastně bez toho pohybu, jenom správně nastavenou stravou. Jo, pokud vás to samozřejmě budu zajímat, budu rád, budu dávat každý den vlastně průběh, jaký ty jídla jsou. Jo, že uvidíte postupně tu snídaní, svačinu, oběd, svačinu, odpolední a večeři. Je to vždycky 5 jídel, mám to objednaný vlastně to od pondělí do pátka. Jo, pokud by vás samozřejmě zajímalo potom ty víkendy, tak o víkendu si vlastně člověk řeší sám, jo, ale budu se samozřejmě snažit v podobném duchu. Pokud to někoho samozřejmě bude zajímat, tak můžu některé ty recepty, nebo co to bude obnášet ten víkend ve vlastní režii, tak pro nějakou inspiraci, aby se toho někdo mohl chytit. Samozřejmě je to, nebo chtěl jsem to video tak jakoby udělat, ten seriál, aby i lidi, kteří jsou v podobné situaci a třeba to zvažují, nejsou si úplně jistí, jestli jakoby do toho chtějí jít, nechtějí jít, jestli to stojí moc peněz, jestli to je chutný ty jídla, jak ty jídla v reálu vypadají, tak se aspoň takhle podívají a třeba je to inspiruje a mně se třeba podaří něco schodit. Jedna z prvních věcí bude potřeba se zvážit. Trochu se toho bojím, no ale už jsme se na to dali, tak to snad rozdejchám to číslo. No. Yeah. No ty vole, není to hezký.